Takže čau lidi, jméno je Karate38 a vítám vás u mého prvního videa z hry Superboxing. Tato hra je z portálu superhry.cz, takže vám ji dám do popisku, odkaz a můžete si hrát. Tak jdeme hned. Vybereme si tady, můžeme si buď Stay Jones, nebo Al Rocket, tak jdeme na Al Rocket. Máte tady za úkol prostě ho knockoutovat, jako v reálném boxu, tak to je, pojď. Zkusím levý hák, takže blokujeme šipkou dolů, tak zkusím pravý příšk vedle. Teďka se nám pořádně točí, kruci, jako nikdy jsem tam nehrál, tak mi napište komentu, že jsem malá. Budu hrát za každý like, odběr a koment mě potěší. Tak jo, teďka se mám věnovat už hře. Tak musím ho knockoutovat. Pěkně levý hák. Ale s tím dostávám pořádný klepec. Zkouším dát pravý hák, jenže kruci, padni. To prohrajeme asi. Tak pojď. Prohráli jsme. Omlouvám se, že jsem tuto hru nehrál, takže zkoušíme ještě jedno kolo. Se na to, že hrajeme a budeme úspěšnější. Vypravím se opět tohle a jdem. Takže teďka zatím budeme rychlejší pohybajem. Vyhnám se. Nevyhnám. Tak pojď. Blok. Levej. Můžete dát taky hák pravý, to by ho mohlo... Kruci. Tak pojď. Levej. Tak zkus dát pravý. Pěkně. Povolili jsme ho na zem, super. A pojď znova. Levej. Tak zapukám to. Pravý, levej. Pravý hák. Teďka vedeme těsně, no. Tak opět levej. Tak pojď. Vůbec mi nejde se vyhybat, kruci, no. Tak pojď, ne? Tak pojď, levej. Jenom co dá pravý knockout, super. Teďka jsme se dostali do vedení. Ještě pár úderů a je náš. Se mu dá pravý. Super! Poslední úder je náš. Yes! Vyhráli jsme. Super! Takže vyhrál Star Jones wins. Star Jones vyhrál, super. Tak teďka bylo určitě druhé kolo, myslím. Doufám, že ano. Podívám se, jak dlouho natáčíme. 2 minutky, 3 minutky, super. Jedno kolo. A tak třeba za tu ženskou si zahrám. A pojď. Kámo, tak můžeme... Tu vůbec jí nejde trefit. Jí nemůžu trefit. Teďka jsem teprve trefil poprvé. Takové mý hák, super. Už mi to docela jde? Tak pojď. Vedle, super. Abych vám chtěl říct, že budu tačit ještě z her z Minecraftu, ze Shakesem Fidget, z podobných takovýchhle her, super her. Můžeme to nazvat víkendové kravinky. Ano, tak je to nazvu. Nebo mi napište do komentáře, aby se mohla jmenovat tato série. Jakoby, že bych táčel ze super her, tak mi už tak do komentářů napište, jako mám další hru natočit. Teď zkusíme s tím EC dáváme, zkusíme pravý hák. Zkusíme do ní. Teďka sáme docela klepec. Pojď. Opět pravý hák. Blokujeme. Super, a levej. Počkáme, musíme počkat, až si musíme zablokovat a teďka. Super. Je po ní. Vyhráli jsme, super. Rocker wins. Takže super. To je jenom jedno kolo, tak se dáme ještě proti němu jednu tohle, protože tohle není skoro 1-1, protože tomhle týpkovi jsme poprvé prohráli a po druhé ji vyhráli, tak pojď, už mi to dá, super. Zkusíme mu levej hák atakovat. Levej. Direkt. Pojď, tady máš, chytej to. Taková to je třísk, super. Pravý hák si schytal. Těžký, co?
Musíš to rovnou zdát, týpku, jsi starý, jak můžeš při boxu mít brýle, to mi neříkej, no a pojď. Pěkně jsme tak dál. Super, vyhli jsme se mu. Jo, já už vím, to blokování je asi na ty levý háky spíš. Nebo na ty háky větší. Tu my prohráváme. A my a pánové, my to možná prohráme. Třísk, super. Tak pojď. Ne. Pojď, tak jo, právě super. Už takhle o trošičku vedeme. Pojď, ještě jednou. Kruci, ne. Vyhli jsme se mu. Třísk, super. Pojď. Jdem se, tak pojď. A teďka mu třísk, super. Ty jsme vyhráli. Tak jo, já vám děkuji, že jste si koukli na tohle videjko. Určitě se pamějte dát like, odběr a koment nějaký pěkný napište mi dolů do komentářů, jako mám příští hru natočit. Tak jo, já se s vámi loučím a těpéro.